both looking it okay. Ok, můžu nám teda padnout, už je nám 3 brawleri, takže Sandy. Jo, a Tisna nemůže padnout a Ženeta může. To je mytická, takže ta možná padne. Doufám. Tak pojď. Další big box. A? Nechci gear, nechci. Samý gear, takže zase to samý. 51. OK, další big box. Už normálně nepadají ani ty gíry. Ani gíry už nepadají. A. A, item tam bude, item. Oh. Hele, tak teď chci Janet. Teď chci Janet, anebo Sandyho. Janet, ne, chci Sandyho. Sandyho, pojď. Ne, ale je to gadget na Spikea, takže to je můj první druhý gadget. OK, ten je hodně dobrý, ještě bych měl rád, kdyby mi padla i ta starta verka. Taková ta točící, jak vystřelí, jak hodí ten kaktus a otočí se pak. Tak pojď, 64. Logic je funk. Pojď. Doufám, že mi něco padne. Doufám, že to bude A38 coinu. To bude gírna. No jasný, že jo. Aspoň ten shield je dobrý, tak aspoň, že tak. Ale moc ty gíry jako nepadají. Gíry moc nepadají. Nám nějak nic nepadá. 73 coinů. A... O, item. Star Power na Spikea chci. A nebo Sandra, pojď. Na Lolu. Dobře, nevím jaká to je gadgeta, ale máme aspoň něco dalšího. Tak. A? Ne. To je štít. Byl shield, že jo? Tak jdeme na další big box. 31 coinů. Zase je tam shield. Wow. Dva shieldy po sobě, tak to je pěkný. No, aspoň něco. Chili, barley, Vicky a double tokeny. To jsou nich 12 big boxů, kámo. Pojď. Nic ne... Oooo! Oh! Kámo! Cože? 13 coinů, co? What the fuck? Že by dva itemy? Možná tam budou dva itemy. Něco tam musí být. Jo, je tam. Nejsou tam dva itemy, ale je tam jeden item. Kam? Moment. Sandyho. Chci Sandyho, pojď. Nic. Oh my god! Wow! Gadgeta na Mac. Mac nemám rád, takže mi je to úplně jedno, co to je za gadgetu. Tak, posledních 11 big boxů. Coiny. Coiníky. Temka, Piperka a Kolonel. Dick, Jackina, Coco a... To jsou 8 bytok.
ten de fakt. 45, 18. Speedový gear. Riko a jo. Za nich 7 Big Box. Jenom 7 Big Box, nic prosím. To je fakt jako strašný to. Zase na kolonela, ten nějak padá kolonel. Pes. Tak posledních 5 Big Boxů asi nebo kolik tam bylo. Můžu jít bůl. Těch gear coinů bylo nějak hodně, jako 31, to jsem na sledech nevím, docela hodně. Jo, teď je poslední 5 Big Boxů, tak jdeme na poslední 5 Big Boxů. 4, Bo, Barley a Jean. Kámo, pojď, spojď. Ten startover na Spajka. A pojď. Ne, zase tam. Tak tam přidali gear. Já nic tam nepadá. Poslední 3 Big Boxy. Jdeme na ně. Hey, Bit, Karo a Bibi. Dobře. Už jenom 2 Big Boxy. Jenom 2 Big Boxy, kámo, to není možné. No pojď. Ne, prostě ne. Jo, 44, dáme 3, nevím, kámo. Dáme to na miliony. A poslední Big Box. A tím se tak rozloučím se sezónou 11. Pojď, Sandy. Je tam naděje. Je tam naděje, že padne. Aha, tak už není, no.